Zdarec, já vás vítám v další videa a dneska mám pro vás video ze hry World of Warships. A zhruba po týdnu je tady další video. Neměl jsem moc času, hlavně kvůli učení. A jak jste si všimli, už je tady německá loď. A než si to jako vysvětlíme, je tady konečně dlouho slibovaný upgrade. No konečně, on už je týden, no. Jenže já jsem nenatočil. Pokoušel jsem se, jenže já jsem opravdu na tom počítači byl maximálně tak půl hodiny a to prostě, no prostě ne, systém mi prostě nezvládl natáčet. A doufám, že se zase nezakoktám do celého videa. A jak se tady můžete povšimnout, jsou tady ruský torpedoborci. Německo má jenom zatím křižníky, doufám, že přijde bitevní lodě, protože bych chtěl hodně rád na Bismarck. Jinak všechno je tady stejný. Co se týče ruských křižníků, tak teda nic moc. Opravdu. Torpédoborci mají 20, jak vidíte, 23 torpéd, jo. Tady to, ty zelené statistiky mají 23, ten desítkovej. A americký má oproti němu 37, což je úplně mega rozdíl. No, něco málo jsem hrál, něco jen, ale málo. Hlavně za to Nikolasa jsem se zkoušel naučit trošku víc. A rozjel jsem se teda Němce. Ale pokud nám bude vycházet čas, tak budu jezdit i s tou německou lodí. A teď, aby nám ten čas možná i vyšel, tak já už se hromnou vrhnu naší první bitvy s letadlovou lodí Bodžu. Tak, jsme v bitvě. A načestnou se nám to celkem překvapivě rychle. A nacházíme se na mapě... Jaký závod? Jo. Hádám dobře. A můžeme se chtěm nebo všimnout, tak... Máme tady... Celkem dobrý matchmaking, no dobře, pětek je tady docela dost. Proti nám. A chlapík naproti je ve stejném stavu jako já, takže ve fullu. A... Asi tak, takže my se budeme věnovat hře. Zjistil jsem, že je tady tenhle mod. Jakoby pozorování vašich letounů. Tak a my tady budeme takhle čekat. Možná to zkusíme ještě trošku mrknout. Zkusit víc dopředu. Tam je... Tak, pojď sem, kámo. Myslím odlenžli. A zajímalo by mě, jak to dopadne. A ty mi už asi moc neutečeš. Ale musím se sjednotit. Jo, jenže my už ho ty zastavujeme. Bombardéry radši stáhnem. Super, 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 a do ní, pojď. Oh, to je teďka bitva, je to velká bitva. Tohle už je ten, od té Bodžu. Tak, a jdu rychle hodit bomby, pojď. Kro. Super, ty se rychle vrať. Ještě bychom ještě potřebovali, by zničili. A on má štěstí, že měl podporu tady toho torpédoborce, no. Jo, tady tenhle nás vysílá. No a v téhle lece už máme posledního. Tak to bylo docela rychlý. Docela dost vydrtili. No ale teď nevím co tady. Pojď sem teda. No.
jak říkám, tohle je prostě o štěstí. Naše hvězdná letka, jak vidíte. Může do nich. Schytal, že? Neschytal. Takový, jak tolik. Tak. Skupina 4. Kryplosauře, já nechci. Dožit. Ne. Ježi, to byla chyba zase. Pojď do nich. Teď to zničíme. Good, vedeme o letadlo. To je hodně napínavý, to je dost napínavý, tady toto. Porchant. Pojď. A do nich. Wow, to je masakr. To je masakr, když jsem moc nekomentoval. Já jsem pak napjatý. Masakr. Tak, a my jedem. Co nejdřív. Protože tady je toho opravdu hodně. Ta torpéda má maximálně tak rozbit. Ani to ne. A opět nám chybí jenom pár letadel od splnění úkolu. A to je čisté nebe. Pina 3. No, jsme odhaleni, to je špatný. Jste tady čekovat. Zdrhej. A oni jdou celkem k nám, co? Takže 4 ready, takže to vyšleme. Ještě narychlo teda. Musím takhle poslat. Tak, nám jde hezky pod nos. Teď jsme docela překvapili ty letadlovky. Jo po mně. Toto po mně střílí. Všichni. Což je docela takový špatný. Dobrý, takže už máme oznak čisté nebe. Ale co se mi nelíbí ani trošku. To už nevidíme. Co to je za minikaze? Ten na mě možná dostřelí. Zásah. Super, chanti. Tomu se nevyhnu. Ne, prostě se opravil. Dělejte, přistavujte. Přistaňte, prosím. Já vás prosím, abyste přistáli včas. Jo, jsou tam všichni. No a teď už nemůžeme dělat nic. Tak, rychle, pojď. Do toho. No, my ani nezletli. Tak, a máme po ptákách, no.
Každopádně 31 se střelu, 3 třikrát jsme zasáhli někoho bombama a třikrát jsme zapálili. No a jak bych tuhle hru okomentoval? Asi jsem byl nejspíš v týmu... No, troufnu si říct i noobu. Protože... New York, jediný, který tam něco udělal. Jo, si dal 3 killy. Jediný 3 killy. A prostě nás úplně zničili. Úplně. No a bych slyšel tady porážka z hodnocení. 456 zkušenost, nic moc. Týmové skóre se podíváme. Jsme druzí, což není vůbec špatný. Není to špatný zas tak, ale oproti jim jsme úplně na nic. No. Takže dáme, se navrátíme zpátky do přístavu. A dáme bitvu s Nicholasem, se kterým jsem, jak jsem říkal na začátku videa, jsem s ním trénoval. No a uvidíme, jestli to vyhrajeme nebo ne. Takže dáme bitvu. Tentokrát se nám to načítalo dlouho, ale jsme tam. Jsme v boji. A po boku německé lodě, ne, to je ruská. A je to ruský křižník, což je prémiový. No, nevypadá to, že nemusí být špatný. No dobře, tak to já nic neříkají. On má jako celkem dost děl. To se mi líbí. A prémia zatím nepřichází v úvahu, si počkám, až tam budou nějakci jináči. Prémiáci. No, co se týče matchmakingu, tak máme tady sami pětky ve směs, nejvyšší týry jsou pětky. Kámo, jak se blížíš ke mně. A já jsem to úplně doborec pátý. A zrovna tohle je mapa, na které prostě nevím taktiku s torpédoborcem, jakou udělat nebo nasadit taktiku. Ale trošku se mi osvědčilo to, že prostě tady kolem těch ostrovů jezdit a posílat torpéda. Tady máme prvního zápka. Izlej, to je zrovna ten Rus. Teď jsme se odhalili, super. Potřebovali všichni. Všema třema jsme zasáhli, není špatný. A pošleme mu to tam takhle hezky. Tak, už tam jedou. Come on, nechci tě trefit. Zase. To ne. Lagi, super, net. FPSka vypadají zatím v pohodě, no i když i ty moc ne. Aha, tak to je nemrtvý, tak to ani nevím. Chcete říct, Toši? Mioji. Co se hodilo potopit? Tak. Tak, to se mi líbí. Tak se mi to líbí. Já se zatím počkám, až se při to... Taky mě to napadlo udělat tady takový preventivky a drhat. Tak, teďka nám letějou torpédové salvy. Jasně, hitujte si do mě jak chcete. To úplně ne, vůbec mi to nevadí. Parchante, no tak. Ostrovu nic neuděláme. Ze zákona. O, je tam, to jsem chtěl. Potopili jsme křižník. Chytil se do pasti. A oni o mě vyjou, takže já zakročnu. Wow. Dělej nabito.
Děláš si srandu, zrovna teď. To stačí. Dopravíme, dopravíme. Dobrý. Ještě jedno, a vím, že bych měl teďka v téhle chvíli střílet, ale... Teď mu tam pošlem, tak. A tento už má asi spočítaný. Pomůžeme spoluhráčům. Uni, prosím, uni, kámo, dobrý. Ale torpéda mu tam jedou. A teď dávám poslední otočku a jedu. Engine boost activated. Super, super. Tak. Co jsem chtěl? Začneme tady smokovat. Je asi nejspíš náš jediný ochránce tady v bezpečí. Protože Wyomingové to jsou úplný, to je prostě o ničem. Loď. Nechci jako nikomu kazit náladu, ale podle mě to úplně zbytečný na něj jíst, protože Japonci mají úplně boží, mají hodně velkou rychlost. Mají obrovský dostřel na lodích. Oni nám ujíždějí, to je sebevražda. Já to beru zpátky. A když jsme odhalení, můžeme začít střílet. Máme se nebloknout. No kurňo. Ne. Ne, kurvidlo. Ne. Grici, palba. Teď. Tady ten po mě střílí. Co vej. Ne, už na něj dostřelím. A on na mě. Oh, dobrý. Matrix. Taky na mě nedostřelí, je to v klidu, je to v klidu. Já couvnu, a přestanu pak střelet, až budem za ostrovem. Aspoň pod trošičkou krytí. Tak. A papej, papej, já vím, že ti chutná. Hečka. Který tě dokážu i zapálit. Co kdybychom zapálili, jsem si vzpomněl, mohli bychom, už jsme zapálili. Přesně, tak a už bude mimo náš dostřel. A pojď teď už čekám, až se mi upraví kormidlo. Už teďka čekáme jak na startu nějakým. 47, 46, 45 ještě hodně, ještě nám hodně zbývá. Jo, ok, stane se. To hodně lidí neví. Odkud jede? On je tamhle. Tam kam přesně směřuju, tak tam je letadlovka. A naši torpédo... Já a můj soudruh torpédoborec jedeme si pro ním. Že to vybojujeme. Doufám. Omaha. Jsme odhalení, takže bychom mohli začít dorážet tady tohoto. Začneme ho tady bombardovat takhle hezky. Ani nedostřelím nebo co jako? To se mi nelíbí, že na někoho nedostřelím. A dáme si plnou boční salvu, zej zkouším. Takový. Dobře vyhýba, ale. Dobře se vyhýba. Tam střílejte, kam střílíš. No to není možný snad. Ty vole. Jestli tam nepadne ani jeden hit.
No to si děláš už srandu, ne? Ze mě. Ještě netrefil. Oh, jsem dobrý, tak to je nemožný. A už je po něm, to je škoda, to je škoda. Ale už je tady, už je tady. Pan Langley, ne, jo, je to Langley. Tak, a co nejdřív se přiblížit a co nejdřív vysát torpéda. A hoří, hoří, nemůže přistát. Se uhasil, on se uhasil. Zapálit, prosím. Zapálit. Prosil bych o zapálení. OK, ale jdeme střelit do citadely. Přesně tak. Ale pěkně hoří. Pojď ještě citadelu. Ještě citadelu by to chtělo. Ale to má spočítaný už. Bohužel. Tak jenom jeden zásah do citadely, nic moc. Ale tady pan Wyoming. Loď, kterou... Která jako je dobrá zhled... Mně se mi hodně líbí zhledově, ale... Teda má to hrozný. Ale naštěstí nejsme jeho cílem. Když se mu tomu vyhne, jakože nevyhne. No a další to je Mioji, poslední myslím, jasný. Protože kdo jiný by se dostal tak daleko, že jo. Tak. Tak tahle bitva nebyla zase tak špatná. Ale pořád nemám splněnou misu. Misi, a to je mise 4x zasáhnout torpéda v jednom kole. Bohužel se mi nedaří už hodně, ještě hodně dlouho. Jmenuje Wyoming. Tyhle, tam je Alger rychle. Vidíš. Co si... Tam hodíme engine boost, protože už... No, asi nebudem potřebovat na nic jinýho. A teďka, jestli zasáhne dobře ta Langley, tak to má spočítaný. No. Schytá to torpédama. Tak. Bitva docela povedená. Se mi líbilo, tady ta bitva. Tady se bez zásahu třikrát jsme zasáhli torpédy. Třikrát jsme někomu něco vyřadili, poškodili zničený lodí dvě zničené lodě, zapáleno čtyřikrát, zaplaveno jednou a zásahu do citadely jenom jednou a to bylo u té Langley a nic extra jsme mu neubrali, mohli jsme mu dát víc. A jak se tak dívám, máme tady skilla. A musíme něco tady naučit. Takže bdělost ne, je tohle, ano. Čo je pohotovo, snižuje dobu, jo, se hodí na torpédu borca 100%. Tak, to bylo jen tak narychlo. A my se vrhneme do další bitvy s naší Mioji, kde mám už teda skill bdělost, což zlehčuje odhalení torpéd. A což je docela jako dobrý, protože tahle loď má na to se vyhnout s torpédům. A už to nebudu prodlužovat, dáme rovnou naši třetí, a už to tak vypadá, že i poslední bitvu. Takže dneska s Dresdenem nedáme bitvu. Vyrážíme. A jsme na Šalamonových ostrovech. A matchmaking. No pro mě luxusní. Ale něco mi tady nesedí, to Kongo. Jediná pětková bitevní loď. A je to Kongo. Žádný New York, Kongo. Prostě říkejte si co chcete, ale Japonci u bitevních lodích jsou pro mě nejlepší. Dobře, už jenom teďka jedu na
Už jedu rychleji jak Wyoming. A to ještě nejedem vůbec s maximální rychlostí. Jedeme skoro jednou tolik, co Wyoming. Skoro jednou tolik. Fakt jenom na odstřelování ta loď, ten Wyoming. Že zůstává někde vzadu a ostřeluje. I když ani na to se moc nehodí, protože má špatný dostřel. Já si aspoň myslím, že má špatný dostřel. Já už si to moc dobře nepamatuju. Já si myslím, že s Wyomingem jsem měl dostřel podsaď. Jo. A navíc tohle není maximální dostřel, já můžu vyslat naše letadílko. Tady. Tady. Vidíte to letadílko. A to, když vlastně vyšlete, zkusím vám to dneska ukázat. Když to bude potřeba, tak to vypustím. Oh. Dvě Miyuji proti Kongu. Oh. Jinak Kuma a ještě Omaha. No, on vypadá to, že není sám, no. Kongo, Wyoming, tak to je dobrý. Wyoming, to je v klidu, má akorát hodně děl, to je všechno. Jo, takže, jo, super, už ho zasypávají. Takže to vyšleme odsaď. Semka nějak. Že se trefíme, ať mu hrveme hity, je tam tři. A do něj, do nich. Jdeme na to, pánové. Vyhl, vyhl. A už na mě míří, už na mě míří. Tak vystřel, ne? Co čumíš? Bojíš se, že mě nikneš, co? A už střílí kulišák. Tak, takhle se nakloníme. Tak, dobrý. Přečkali jsme tu nejhorší salvu od toho Konga, teď už nás budou vingat, to je vesměs pořád, skoro. No, a my to nabijeme a jdeme do nich. On skoro stojí, takže já mu to pošlu semka. To je skoro furt, tak já mu to pošlu semka. Tak, a jdem. Otočit věže, prosím. Chce nemoc sledovat, tak jsem no tohle, protože přetačím těla. Hlavní baterie. Abychom už to měli přetučený, je to lepší, mnohem. Tak, a abychom je taky mohli využít na blízko, naše automatiky, kterých máme, taky nemáme zrovna nejmí. Tak už já jdu po tom Kongu, že budu po těch nejsilnějších lodí. Jsem kášel. Ok, a když to chceš, já to udělám až sem. Protože jdeš celkem rychle. Kongu jede rychle vždycky. Omaha. Kvátě stihl. Ohohohoho. To mohlo bolet trošičku, jen trošičku, ale. Vyšleme sem, že on se tam sekne o tu texturu. Snad, doufám. Jo. A dva nebo jeden? Ani jeden. Trošku jsem doufal v to, že aspoň jeden tam půjde. A vidíte, Wyoming ten nechá Kongo na holičkách. Asi si hodil hýla, podle mě. A zase hoří, už hoří. Bum! Dobrý je, že nejsme pod jeho palbou, ale teď už budem. Teď už budem. Přišli jsme o Miyuji. A sakra, a sakra. Já jsem to možná měl teďka nabitý, že? Jsem mohl vyslat salvu. Pojď. Ne, to už je špatný náklon. Jo. Jedna dingla minimálně. Minimálně jedna.
kurňa, střílej. A už je to špatný, už je to špatný, dámy a pánové. A já pokud se mi nedostane nějaký pomoci, tak teď skapu. Bohužel ano. Sadní salva, teď! No tak nic. Já hořím. Nechci hořet. No dožitě, dožitě. Dobrý, nejde po mně, nejde po mně. Tam mi hoříme teda excelentně. Hoří nám celá loď. Skaute, leď. A teď jste si mohli povšimnout, že se nám zvětšil ještě dostřel. Teďka když uděláme toto, jo, vidíme jakoby ze zhora. Ale samozřejmě na krátkou vzdálenost ne. Dva. Nic moc. A to už se potopíme. Vyřadili nám dílo hlavní baterie, což nechápu jak dokázali a hotovo. Bohužel. Neskrotil jsem plameny, no. Neskrotili jsme plameny. Vlastně se nám hořela úplně celá loď. A navíc už by se nám to těžko s tím hrálo, protože jsme přišli o jedno ze tří děl hlavní baterie. A to už by bylo v řití. Ale Kongo je tam vlastně samo. Protože ty křižníci jdou vlastně po něm, tak nejde samo už. Ten už taky dostal. Zničil letadlovou loď. Super. Teď pomohl hodně. Našemu týmu. No. A už to já budu prodlužovat, aby se něco toho. Aby to nebylo zbytečně moc dlouhý. Ale i tak, máme něco málo přes půl hodiny nahráno. Takže já bych se tady s váma rozloučil. Ještě jedna taková informačka, co se týče vodka. Asi nebudu tak efektivně natáčet vodko. Protože vlastně už bych to hrál vlastně by pod, jakoby po druhé. A tu mě tu prostě za tu práci nestojí. Maximálně, že byste vy napsali, že byste to chtěli natáčet. A tak to by byla tak informačka a já už se teďka s váma rozloučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like. A já se na vás budu těšit do mého další videa. A pravděpodobně ze hry World of Warships. Takže zatím.